K mimořádným opatřením v souvislosti s pandemií koronaviru COVID-19 přistoupila také nemocnice Tišnov. K jakým opatřením, to už nám řekne její ředitel Bořek Semrád. Dobrý den. Dobrý den. Přistoupili jsme nejprve v minulém týdnu, jsme na doporučení hygienické stanice zrušili veškeré návštěvy. Vzhledem k dalšímu rozšíření a zhoršení celkové epidemiologické situace jsem včera večer přistoupil k opatřením, jako je zavření veškerých ambulancí v nemocnici Tišnov a uzavření areálu nemocnice. Primární povinností je postarat se o bezpečnost našich pacientů, kteří, protože jsme LDNK a rehabilitační ústav, jsou přesně v té nejvíce ohrožené skupině. Samozřejmě ambulance jsou uzavřené pro kontakt, přímý kontakt s pacienty. Na druhou stranu, na všech ambulancích je plný personál, takže pacienti, kteří zavolají, mohou svůj zdravotní stav zkonzultovat. Samozřejmě bude jim zaslán elektronický recept, buď mailem, na telefon, pokud nemají telefon či mail, který by to umožňoval, domluvíme se, do které lékárny elektronický recept bude zaslán. Jediná výjimka je chirurgická ambulance, kde samozřejmě pacienti objednaní na kontroly, řeknu na vytažení stehu, přijdou na vrátnici, vrátně je spojí se sestrou na chirurgické ambulanci, ta provede základní anamnézu po telefonu, to znamená, zeptá se na veškeré kontakty a následně pacienta na vrátnici vyzvedne, doprovodí do ambulance, kde bude ošetřen. Jak pacienti LDNky chápou zákaz návštěv? Řekl bych, že pacienti chápou, že veškerá opatření jim samozřejmě do jisté míry zkomplikují kontakt s jejich bližními, ale chápou, že toto opatření je především kvůli nim, kvůli jejich bezpečí. A současně bych chtěl požádat i všechny naše ambulantní pacienty a obecně občany z Tišnovska, aby si uvědomili, že tato situace je opravdu velice vážná a že veškeré opatření nejsou proto, abychom izolovali nemocnici od pacientů, ale proto, aby pacienti naopak v rámci běžné návštěvy na ambulanci neonemocněli tímto zásadním opatřením, aby nedošlo k dalšímu rozšiřování koronaviru v rámci populace Tišnovska. Jak je na tom nemocnice v souvislosti s rouškama, dezinfekčními gely a podobně? Co se týče dezinfekce, zatím problém nemáme. Veškeré objednávky a dodávky jsou zatím vykryty tak, jak potřebujeme. Co se týče ochranných pomůcek, nelišíme se od všech ostatních nemocnic, máme jich velký nedostatek. Děkuji vám za rozhovor a to všichni zvládneme. Znovu apeluji na všechny obyvatele, aby chápali tyto mimořádná opatření, protože primárně, pokud dojde k zhroucení zdravotnických služeb, budou ohroženi všichni pacienti bez výjimky. Děkuji.